Hezký podvečer, jsem rád, že jste si udělali čas, že jste navštívili opět čtvrteční přednášku. Dneska bude trošičku jiná, vylepšená, využijeme i projekci celého planetária. Promítneme si oblohu, tak jak jste ji, asi mnoho z vás nebylo v Jižní Americe, tak prostě promítneme si na tu velkou plochu, noční oblohu z Jižní Ameriky. A opět nás navštívil popularizátor astronomie, spisovatel, dobrodruh, fotograf a náš dobrý kamarád Peťa Borálek, takže ho tady můžete přivítat potleskem. S přednáškou názvem Klenoty čilského nebe. My se vlastně dostaneme na jedno místo, které opravdu, co se týče noční oblohy, jako jedno z nejlepších. Já osobně bych se tam rád někdy taky podíval, většina z vás taky. Je to místo, kde se staví jedny z největších dalekohledů vůbec, dokonce tam bude, myslím, za 5 let největší dalekohled vůbec, průměrem zrcadlo o průměru 32 metrů. No ale my se hlavně zaměříme na to, co můžeme vidět pouhým okem nebo pomocí citlivých fotoaparátů, takže si to užijte, protože dneska ta přednáška dle slov Petra Horálka je unikátní. Exkluzivní, teda to jsme exkluzivní, jo, takže dávajte pozor, opravdu uvidíte své menší detaily. No, já už jsem se moc rozkecal. Tak předám slovo. Tak, děkuju. Tak ještě jednou dobrý večer, já vás tady taky nesmírně rád vítám. A jak tady už zaznělo, vítám vás na přednášce, která se jmenuje Klenoty čilského nebe. A rovněž jak zaznělo, jde o povídání exkluzivní, a tedy v tom smyslu, že vy si budete muset vychutnat nejenom povídání spolu s klasickou prezentací, tak jak jste se zvyklí na běžných přednáškách, ale protože jako fotograf mám možnost fotografovat opravdu i náročné snímky na těch místech, o kterých budu vyprávět, tak vás budu moci během této přednášky obohatit vysloveně tím půldomovým celoplošným promítáním a vy si budete moci vychutnat ty pohledy do té noční oblohy nad Chile tak, jak byste nemohli viděli pouhýma očima, ale jak byste krásně mohli nafotografovat. Tedy nebude to uměle vytvořená obloha tak, jak nám to umožňuje planetárium, ale vysloveně půjde o fotografie, které ukazují to, co tam bylo reálně zachyceno. Takže než tedy se dostaneme vysloveně k těm obrázkům jako takovým, tak je potřeba zmínit, proč vůbec Chile. Klenoty chilského nebe vás zavedou do míst, kde je možno pozorovat hned několik různých unikátních jevů a samozřejmě i pohledy samotné do nebe, které vycházejí z toho, že jsou tam velice unikátní podmínky. A ty nejsou vůbec na celém světě to proto, že ne, že by třeba jinde ve světě třeba nebylo takové sucho, to opravdu existuje jiná, respektive existuje pár míst na světě, kde třeba existuje tolik či menší vlhkost, ale ta místa trpí něčím jiným. To, co nás nejvíce trápí, tak je tzv. Světelné znečištění. Vy už jste jistě s tímhletím termínem se setkali, je to věc, se kterou v podstatě bojujeme každý den a ani třeba nevíme, že s tím bojujeme, protože nejde o věc, která by vysloveně jenom znehodnocovala ty výhledy do noční oblohy, ale už jde o tak intenzivní problém, že v podstatě zasahuje do našich každodenních aktivit. A jde o to, že v průběhu noci, kvůli přemíře umělého osvětlení, které navíc svítí v podstatě v mnoha ohledech nebo v mnoha případech přímo nahoru, nejde jenom o světla, která svítí kolem nás do boku, tam, kam to potřebujeme, ale mnoho toho světla svítí nahoru, tak to světlo se potom rozptyluje nejenom tady tam někam, kam svítí, ale opravdu i do stran. A teď, když si představíte, že třeba v Evropě je hustota měst tak velká, že v podstatě, řekněme, i pár set kilometrů od sebe už leží poměrně velká města, dokonce i méně než pár set kilometrů od sebe, tak vy nemáte šanci vůbec v Evropě najít místo, kde je taková ta přirozeně tmavá obloha.
abyste viděli opravdu tmavou oblohu, musíte cestovat mnohem dál, kde opravdu ta hustota těch měst a i třeba vesnice výrazně menší, a tím pádem vynikne tedy opravdu i mléčná dráha třeba nízko nad obzorem. No a tenhle ten defekt, nebo respektive ten problém, ten se netýká jenom Evropy, ale v podstatě celého světa, zejména na té severní polokouli. S tím, že abychom tomu problému předešli, už je to zhruba rok, kdy se sešla skupina uznávaných astronomů, zástupců České astronomické společnosti, a ti se s tehdejším, vlastně ještě současným ministrem životního prostředí v podstatě bavili o tom problému, tak se mu snažili vysvětlit, že není zas až tak těžké tomu předejít, protože důležité je, aby jsme svítili jenom tam, kam potřebujeme, tedy nastavit ty lampy tak, aby svítili jenom na zem. A teď ono se zabývalo tím světelným znečištěním i mnoho techniků a samozřejmě i mnoho jiných, kteří se zabývali i tím, proč vůbec tohle to musíme dělat. A tady začíná vlastně ta nejsmutnější část věci, protože to světelné znečištění už zdaleka nepřipravuje nás jenom o tu oblohu, tedy těch pár nadšenců, kteří chtějí vidět to nebe, chtějí ho nafotit třeba, ale vysloveně už nám škodí i v jiných ohledech. Ví se například, že při té přemíře světla hynou i třeba určité druhy noční zvěře, nebo zvěře, která je v noci aktivní. Ví se, že ta přemíra světla nebo špatná instalace konkrétního osvětlení může i zavinit nějakou dopravní nehodu. A nebo dokonce už se ví, že při určité míře světelného znečištění ve velkých městech může právě jaksi intenzita toho umělého osvětlení ovlivnit náš spánek a dokonce v limitních případech může působit rakovinotvorné bujení. Takže ten problém toho světelného znečištění se rozhodně netýká jenom těch lidí, kteří by chtěli se koukat na tu oblohu. Oni ale prostě byli první, kteří na to přišli, protože se stále do té oblohy koukají. Takže když teda mluvíme o světelném znečištění, tak jsem chtěl jenom na tohleto konto opravdu zmínit i fakt, že se to týká vás všech, nejenom těch astronomů. Nicméně pokud je o ty astronomy, kteří potřebují v podstatě bezprostředně tu noční oblohu pěknou a kvalitní, tak těm v podstatě nezbývá nic jiného, nemůžu čekat, než se tyhle ty, řekněme, politicko-ekonomické, ekologické záležitosti vyřeší třeba za mnoho desítek let. Oni musí stavět někde, kde už nyní jsou ty podmínky dostatečně dobré, aby ten výzkum mohli právě zahájit. A jedno z těch míst, respektive vůbec to jedno z těch nejvýznamnějších míst, leží právě v té Jižní Americe, kde v Chile se rozkládá velice dlouhá vysokohorská poušť, která se jmenuje Atacama. Tahle ta poušť je známa jednak tím, že je tam teda opravdu velice malé světelné znečištění a jednak jsou tam velice vzácné podmínky, které existují ještě někde jinde na světě, ale tady díky tomu malému světelnému znečištění se to krásně kombinuje. Je tam mimořádně malá vlhkost, čili opravdu teleskopy nemusí řešit problémy s vlhkostí a zároveň tedy díky tomu, že je tam malá vlhkost, tak je tam veliká část dnů v roce úplně jasná. Statisticky třeba 350 nocí je jasno. To si představte, že by tady v Česku bylo 350 dní, 350 nocí jasno. To jsme byli všichni vysmátí, protože sluníčko nám prostě dá tu nádhernou energii a všechno. Když to, my to tady nemáme, my tady máme prostě tak zhruba půl na půl, někdy je to hůř, někdy líp. Když to v Chile opravdu, když tam přijedete, tak velice často tam prostě to jasno bude. A při těchto podmínkách se tam už začaly v podstatě v minulém století, už před, řekněme, 70 lety, stavět první observatoře, které potom se začaly vlastně sdružovat pod jednu takovou nadnárodní organizaci, která se jmenuje Evropská jižní observatoř. Její centrála je v Německu, ale ty observatoře, protože Evropská, tedy Německo, jižní, jsou právě na té jižní polokouli a leží v těch místech, kde mám ty hvězdičky, v té poušti Atacama jsou dvě, jedna se jmenuje La Silla a druhá Paranal. A v podstatě ještě existuje třetí, taková nejmladší, a to je Alma, která ale není taková ta klasická, kde jsou ty dalekohledy, ale tam jsou antény, konkrétně 66 antén, které zabíhají vesmír v takzvaném submilimetrovém pásmu. No a co vlastně tedy můžete jako klenoty zažít nebo uvidět právě v té Chile na těch observatořích. Tak první z těch klenotů jednoznačně, nebo prvními z těch klenotů jsou západy a východy slunce, či obecně soumraky a jevy spojené s tím, jak se láme den a noc.
Ono totiž, jak se nacházíte v té vysoké atmosférické výšce a zároveň tedy v tom prostředí, které je velice suché, tak se najednou právě při těchto momentech, kdy to sluníčko zapadá, vychází nebo i měsíc, případně planety, dějí velice zajímavé věci právě na tom obzoru, těsně nad obzorem, protože tam se projevují velice intenzivně v podstatě ty změny té atmosféry mezi námi a tím vzdáleným objektem, který pozorujeme. A nejčastěji tady lidé pozorují hlavně západ slunce, při kterém lze pozorovat velice intenzivní proměny toho tvaru, deformace spojené právě s různými hustotami těch částí té atmosféry, skrz kterou my se koukáme, či různými teplotami. Navíc vlastně někde tím směrem, kde to sluníčko zapadá, tak vlastně tím už je oceán, tím směrem, takže tam je vlhkost a mění prostě velice pěkně to sluníčko do nezvyklých obrazců, které jen tak někde při západu slunce neuvidíte. A zároveň při tom západu slunce velice často můžete pozorovat i takzvané zelené záblesky, kde tady to je jeden z těch momentů, to sluníčko jak zapadá a v podstatě se poslední část toho světla toho slunce rozloží na spektrum, ono se skládá stále na spektrum, a tak ta poslední část, která je opravdu maličká, tak v podstatě už ji nevidíme jako bílou nebo červenou, ale v podstatě díky takzvané atmosférické refrakci se rozloží na spektrum a k nám dojde ta poslední dlouhovlnná, respektive krátkovlnná část toho spektra, ta takzvaná zelená složka. A my to můžeme vidět opravdu, že to sluníčko, jak pomaličku klesá k tomu obzoru, tak poslední světlo zasáří do zelena. Čili pokud jste třeba viděli ten film Piráti z Karibiku až na konec světa, kde se snažili toho Jacka Sparrowa a vožralce dostat z toho podsvětí, a víte, že on tam teda vlastně hrál zelený záblesk velkou roli, nějakým způsobem se snažili dostat do podsvětí během zeleného záblesku, tak ten, samozřejmě ten film samotný je tak trošku jako sci-fi nebo fantasy, ale ten zelený záblesk je opravdu reálný úkaz. Akorát tedy v čele to není tak intenzivní zážitek, jako když to bylo v tom filmu, protože opravdu jediné, co vidíte, že poslední paprsek toho sluníčka, případně měsíce, je najednou zabarvený do zelená. A v některých případech to není vidět jenom při tom momentu, kdy už poslední paprsek, ale už jenom v tom období, kdy to sluníčko zapadá a vlastně se pomaličko jaksi láme nebo rozkládá ten obraz toho sluníčka na takové segmenty a vždycky ten poslední segment tak hezky jako ze zelená. Tenhle ten obrázek je ovšem zajímavý ještě jednou věcí, to trošku odbočím, a sice ono to vypadá, že při tom západu slunce, který teda je velice pěkný a unikátní, tak dva lidé, kteří se jim kochají, tak je to vůbec nezajímá, protože se dostali do hádky. Ale faktem je, že oni se nehádají. Oni zrovna, já jsem je zachytil takto pěkně v momentě, kdy měli jenom nějakou diskuzi a mně se líbilo, že na jednom tom obrázku vypadají, že jeden prostě naštvaný a druhý teda do něj reje. Ale ve skutečnosti jsou to dva lidé, kteří se mají jako velice, mají velice přátelský vztah a nejsou to jen tak nějaký lidé. Takový klenot, který teda není vysloveně zařazený mezi ty úkazy na obloze, protože nejde o úkaz na obloze, tak je, že když se tam octnete na těch observatořích, tak můžete potkat skutečné legendy mezi astronomy ve světě. A tak vám můžu už v tuto chvíli říct, že ten člověk, který tady vypadá, že jako nadává, tak ten je ve skutečnosti velice mírumilovný. Je to Belgičan, jmenuje se Olivier Hainaut. Máma si to jméno nic neřekne, ovšem velice jistě vám potom naznačím, tohle je člověk, který totiž přišel s tím ohromným objevem, který potom ukazuje tenhle ten obrázek. Vy, kteří trošku jste jako vyukli, tak asi tušíte. Totiž tenhle ten pán vlastně stál popředí toho týmu, kterému se zadařilo identifikovat vůbec první asteroid, který nepochází ze sluneční soustavy, ale přiletěl někde od souhvězdí Liry, v podstatě od hvězdy Vega, do naší sluneční soustavy, tedy první asteroid mimo slunečního, respektive mimo sluneční soustavu, takzvaný extrasolární. A tenhle ten objev zvířil ohromné nadšení. Samozřejmě bylo zatím spoustu teorií, některé byly takové ty přehnané, že teda za tím asteroidem je někde nějaká mimozemská loď a že nás sledují. Ale samo o sobě jde o mimořádně unikátní objev, protože se ukazuje, že naše sluneční soustava tak, jak je, tak rozhodně není tak unikátní, jak si myslíme, protože i někde jinde ve vesmíru normálně existují asteroidy a díky nějakým vlivům, gravitačním tlakům mohou ty asteroidy uniknout pryč a v tomhle případě došlo k jeho zachycení, respektive jenom průletu tou naší sluneční soustavou. On zase putuje pryč, takže my ho už dlouho neuvidíme, ale byl to mimořádně unikátní moment a stál za ním právě tenhle ten Olivier Hainaut.
No a druhý z těch dvou, tak to je ten, co vypadá, že je takový jako zaražený, tak to taky není jen tak někdo. To je člověk, který je v podstatě asi vůbec nejslavnějším astrofotografem na světě. Jmenuje se Jurij Belecký, pochází z Běloruska a v podstatě jakoukoliv fotografii, kterou uvidíte z Chile, zejména z těch starších období, tak jednoznačně pořídil on. Těch fotografií je ohromná řada, dokonce mnoho z nich bylo oceněno jako snímek dne NASA. Já říkám, kdybyste to jméno si zadali do Google, tak jich najdete tolik, že budete se kochat ještě týden. Takže tady jenom tak jako na ukázku, tady jeden z těch nejznámějších obrázků z poslední doby, kdy jedna kometa jaksi záhy zazářila poměrně jasně a zrovna v době, kdy byl i mladý měsíc na obloze. A on to zachytil krásně právě z té Chile, s tím, že u nás to vidět nebylo a jemu se to podařilo na velice kvalitních, při velice kvalitních podmínkách. No a přejdeme tedy zpátky k těm klenotům, respektive k těm západům a východům slunce, protože tam jsem chtěl ukázat to, co jsem naznačoval, ještě v několika dalších obrázcích. Tady vidíte například moment, kdy zapadá právě to sluníčko nad observatoří La Silla a tady Olivier Hynaut zrovna kouří svoji dýmku, to je jeho taková největší obliba, a během toho momentu tedy se nám ukazuje nádherný soumrak. A opravdu ty soumraky jsou tam mimořádně dynamické. To souvisí s tím, že jste ve vysoké nadmořské výšce, ta observatoř La Silla konkrétně se nachází ve výšce asi 2400 metrů nad mořem, čili zažijete tam opravdu to, že při té kvalitní obloze a při těch fantastických podmínkách, jak zapadne slunce, tak chviličku teda je velice sytý soumrak a krátce na to opravdu se začínají objevovat první hvězdy a dokonce krátce na to ve smyslu třeba pár minut. Tady musíte čekat třeba desítky minut, než se ukáže první nějaká jasnější hvězda, ale tam ta dynamika je tak ohromná, že opravdu, když víte, kde hledat nějakou jasnou hvězdu, tak jenom pár minut po západu slunce ji spatříte. Tady ještě pár obrázků, co se tedy děje na tom rozmezí, kde to sluníčko teda zapadá, nachází se na horizontu a ten horizont je tvořen právě tou vlhkostí někde za tím oceánem nebo nad tím oceánem, tak zase se krásně tvaruje, opět tady je vidět zelený záblesk, ale třeba i to ovlivňuje, jak jsem naznačoval, i tvar měsíce při jeho západu, který je opravdu jako majestátný v momentě, kdy zapadá, tak vytváří různé takové útvary, které připomínají, jako kdyby se tam tak jako nějaká lodička potápěla, velice pěkné. A ostatně i tady je vidět jeden ten moment, kde to rozhraní atmosférické vytváří velice intenzivní jaksi jev optický právě s tím měsícem. Ono vysloveně rozloží na jen takový had, nebo takového hada, zatímco tady nahoře už svítí Venuše, která je krásně vidět i na denní obloze tam v Chile. A i takovéhle ukazy prostě během těch západů můžete pozorovat. Jeden z těch nejzajímavějších zážitků jsem zažil předminulý rok v dubnu, kdy jsme věděli, že má vycházet měsíc nad Andami, těsně předtím Venuše. A to byl taky fantastický zážitek. Ten měsíc ten byl nesmírně už úzký a tady je vidět, že vlastně svítí takzvaný popelavý svit, tedy ta normálně přímo neosvětlená část měsíce, vy můžete vidět i u nás, ale takhle výrazně, to jsem teda ještě v životě neviděl, a dokonce tak nízoučko nad obzorem a pořád vypadá, jako kdyby ho tam někdo přilepil. Je to prostě není ani realistické. Zajímavé je mimochodem, že tady ta dvojice těch pánů opět jsou velice významní lidé. Ten jeden z nich je právě ten Jurij Belecký, to je tuším tady na této straně. A tady ta druhá postava, ta patří Babaku Tafrašimu, což je vědecký novinář, spíše třeba i pro National Geographic a patří mezi vůbec nejznámější astrofotografy, jednak teda v Evropě, protože dělá spoustu takzvaných workshopů, ale právě s tím Jurijem Beleckým vůbec i na světě. No, tak to byly takové klenoty, které se týkají vysloveně tedy západu a východu slunce. Teď teda zapadlo sluníčko a říkal jsem, že hned po tom západu slunce opravdu můžete zažít opravdu jako dynamickou změnu, přechod mezi dnem a nocí, s tím, že tady to vidíte v podstatě v reálu. To sluníčko v tomhle momentě nezapadlo zas tak moc dlouho, já nevím, asi 3, respektive 15 minut maximálně, 3 minuty ne, po 15 minutách a už se nádherně začala ukazovat trošičku záclona té mléčné dráhy, která v té době, co jsem tam byl, to bylo v listopadu, tak tam v podstatě se nacházela nad západním obzorem a dvě jasné planety, Merkur a Saturn, při velice mladém měsíci. Ta dynamika je úžasná. Toto velice blízko ukazuje to, co vidělo lidské oko. Akorát tedy tady to nebylo tak přesvětlené, to člověk viděl očima spíše do sítě červená. No ale co bylo úžasnější, tak netrvalo dlouho, ten soumrak je opravdu dynamický, asi řekněme 10 minut poté,
maximálně 15, tahle ta krásná trojice, konjunkce pomaličku zapadla a nad tím obzorem se vystáhla celá ta Mléčná dráha tak, jak jenom příroda umožňuje vidět. To byl jeden z těch nejúžasnějších zážitků. Vy vidíte, že stále ještě svítí prostě ten horizont při tom soumraku a nad tím obzorem na obloze už prostě září Mléčná dráha. Vypadá to, jako kdyby vytvářela jakousi záclonu nebo oponu, přičemž nad ní už v podstatě leží taková ta přenádherná tmavá obloha plná několika tisíc hvězd. Vy můžete očima vidět asi 3000 hvězd. No a jak tedy zapadne slunce, respektive jak skončí soumrak, tak pak tedy začínají aktivity té observatoře, tady to je zrovna tedy ta observatoř Paranal, už tedy v podstatě v průběhu soumraku, zase vidíte, že tady ještě trošičku modré nebe a už se tedy věnují té vědě a během toho mohou vyniknout další ukazy, které souvisí s unikem těch podmínek v Chile. A jedním z nich je, že po tom západu slunce a vlastně po tom nejintenzivnějším soumraku, když opravdu potemní ta obloha, tak se najednou nad tím obzorem ukáže takový kužel světla. A on to fakt vypadá, jako kdyby tam někde dáli, někdo svítil třeba nějakou baterkou, nějakou halogenkou, nebo prostě jelo auto, svítilo prostě těma dálkovýma světlama nahoru, jelo někam do kopce. Ale drží se to jako přilepené na té obloze a zapadá to právě i s tou oblohou, s tím, že astronomové v podstatě nemohou s tím nic dělat, protože to je zář z vesmíru, která tam patří. Mimochodem, než zmíním, co to je, i když ono už je to tady napsáno, ale jak to vlastně vzniká, tak vám můžu říct, že právě v tuhle chvíli, teď vlastně pokud nesvítí měsíc, to znamená další, řekněme, 9 dní, je to nejlépe pozorovatelné i v Česku. A protože v Česku ty podmínky jsou vždycky kolem rovnodennosti, kdy se tenhle ten kužel jasný nejvíce promítá nad západním obzorem po západu slunce. Ale musíte vyjet opravdu hodně daleko od měst nebo do nějakých vyšších nadmořských výšek, kde to potom teda uvidíte. A jak tedy říkám, nebo je tady napsáno, jde o takzvané zvířetníkové světlo, nebo zodiakální, a je to zář z vesmíru, respektive z naší sluneční soustavy. Tady to vidíte ještě třeba v jiném pohledu, kde v podstatě už před rozbřeskem se ještě stále ukazuje, tyčí se v té Chile velice prudce v podstatě kolmo k obzoru, protože tam jste v jiné zeměpisné šířce, tam se trošku jinak promítá, a tyčí se k obzoru tak, že v podstatě někde tady leží sluníčko. A ono to opravdu, ta realita tomu odpovídá, protože to, co vy vidíte, to, čeho jste svědky, to, tedy to zvířetníkové světlo, tak to je způsobeno tím, že vy třeba víte, že třeba se kreslí sluneční soustava tak, že uprostřed je tedy sluníčko, kolem toho sluníčka obíhají planety a ty planety tak nějak obíhají víceméně v jedné rovině. Říkám víceméně, protože jsou tam nějaké odchylky, ale nejsou nějak výrazné. A už se ale nekreslí fakt, že kolem toho sluníčka se rozkládá takový disk, prašný disk. Ono totiž do toho sluníčka, respektive do toho, kolem toho sluníčka proletá mnoho komet, případně obecně ve sluneční soustavě dochází i ke srážkám asteroidů. Ty, jak se rozdrtí, tak dojde k tomu, že se vlastně rozmělní ten prach rozdrcený do určitých drah. A všechno tohle to vytváří takový prašný disk, který obklopuje to naše slunce, zejména v té vnitřní části sluneční soustavy. No a když zapadne to sluníčko pod obzor, nebo těsně předtím, než vychází, tak my bychom měli vlastně ten disk krásně vidět pouhýma očima, právě proto, že my ho vidíme z boku, takže vypadá jako kužel, a právě proto, že to sluneční záření vlastně svítí na ty prachové částice a ty prachové částice rozptylují tu zář toho sluníčka. A my to vidíme právě tady jako ten disk, respektive ten kužel. On ten kužel vlastně není jediný projev toho zvířetníkového světla, protože jak jsem naznačoval, že ten disk v podstatě leží v té vnitřní části sluneční soustavy, tak i naše Země je součástí té vnitřní části sluneční soustavy a tím pádem ten disk pokračuje ještě za nás, za námi. Jako. A v momentě, kdy teda jste třeba v Chile, či někde jinde, kde je opravdu ta obloha tmavá, tak vy pozorujete tedy ten kužel po západu slunce a jak se pořádně setmí, tak si všimnete, že on to pokračuje dál a pokračuje to jako takový most. Tady na tom obrázku to vypadá, že je to zakřivené, to je zase projekcí, to je i přes celý nadhlavník, čili není to, že by to byl most, v reálu to je opravdu most, který je rovný přes celou oblohu a to je vlastně to zvířetníkové světlo, tím směrem jakoby ven z toho disku, nebo na druhou stranu. A na opačné straně oblohy, než zapadne slunce, se nachází takové zjasnění, tomu se říká protisvit, a to je místo, kde vlastně je to přesně na opačné straně slunce, to znamená, že to světlo v podstatě putuje k vám takzvaným efektivním zpětným rozptylem. Úplně ten samý efekt si můžete vychutnat, když třeba zaprší venku nebo obecně ráno rosa a vyjdete ven a máte trávu, na které ta rosa ještě je a podíváte se do svého vlastního stínu
a kolem hlavy se vám bude zdát, že máte takovou auru, že to je takové jasnější. A to je způsobeno tím, že to světlo, které vlastně putuje od toho sluníčka, co máte za hlavou, kolem vás, tak nejefektivněji se to záření od toho sluníčka rozptyluje přímo k vám. Když se pak budete dívat více doleva, doprava, tak samozřejmě tam taky dochází k rozptylu, ale ten nejefektivnější rozptyl, ty paprsky vlastně putují vedle vás, nejdou do vašich očí. Podobným způsobem vy potom vidíte v tom zodiakálním světle právě tohleto zjasnění, ten protisvit. A tady ho můžete vidět teda ještě ve značně větší kráse, s tím, že tady je vidět tedy asi 270 stupňů celá šíře toho zodiakálního světla. A asi si říkáte, proč říkám zodiakální světlo nebo zvířetníkové světlo. S tím jsem vysvětlil, že tam žádná zvířátka nesvítí, tam svítí prach, respektive rozptyluje sluneční záření. Tak to proto, že se nám to promítá do zvířetníkových souhvězdí. Čili tohleto světlo byste mohli vidět právě v těch souhvězdích, co znáte z horoskopu, ale potřebujete k tomu nějakou opravdu tmavou oblohu, jako je právě v Chile. No a jak jsem sliboval, tak párkrát vám ukážu tu realitu té oblohy v těch fulldomových snímcích, čili právě teď přichází ten moment, kdy vám ukážeme jeden z těch záběrů na zvířetníkové světlo, konkrétně v Chile, jak vzniklo při fotografování. Takže toto, co si teď vychutnáváte, tak je obrázek, který ukazuje vlastně, jako kdybyste stáli, když jsem to fotil, tak jsem stál na silnici mezi dvěma výraznými dalekohledy na observatoři La Silla a tady se táhne to zvířetníkové světlo. Tady vychází Mléčná dráha, centrum, tady někde hluboko pod obzorem už je slunce, je to těsně nad ránem a tady se nám táhne to zvířetníkové světlo, které kdyby teda jsme měli třeba ještě kvalitnější projekci, tak ono by bylo vidět, že se táhne v podstatě přes celou oblohu a končí až někde za tím obzorem. Mimo jiné teda tady ještě vidíte pár dalších klenotů, ale ty ještě potom zmíním dál. Ještě jeden obrázek tady máme a ten vám ukáže realitu v místě, kde vůbec ta nejvyšší observatoř na světě, nejvýše položená Alma v těch 5000 metrech. A tam si můžete všimnout, že tady je vidět i krásně ten protisvit. No a když to necháme trošičku rotovat, tak přímo po vaší pravici se vám ukazuje to zvířetníkové světlo v takové asi největší kráse. A opravdu, když si odmyslíte ty barvy, tak v podstatě něco takového byste mohli vidět normálně pouhýma očima. Já tady říkám, když si odmyslíte ty barvy, já ještě se k tomu trošičku dostanu. Ono totiž je velice důležité zmínit, že naše lidské oči tedy nejsou bohužel v noci citlivé na barvy. To je způsobeno tím, že my používáme dva druhy světločivných buněk, respektive hlavně dva druhy, a samozřejmě ty podmínky se v těch očích různě mění podle toho, jak hodně svítí naše okolí. A v momentě, kdy to okolí svítí málo, tedy opravdu v té krásné kvalitní noci, tak používáme světločivné buňky, které vnímají víceméně v černobílých odstínech. A proto i ta mléčná dráha, byť teda na tom fotoaparátu je zachycena krásně barevně a všechny ty struktury a další barvy, které jsou v té obloze, tam jsou, tak prostě my to očima takto nikdy neuvidíme. Takže bohužel v tom vás musím trošku zklamat, tohle je jakoby nad tu realitu, která by se vám objevila, kdybyste tam stáli a na vlastní kůži nebo na vlastní oči se kochali tímhletím zjevem. Nicméně ten kužel toho zvířetníkového světla opravdu takhle intenzivně jasný je, pokud jste velice daleko od té civilizace. Tak, přejdeme zpátky k prezentaci. A přejdeme k dalšímu klenotu chilského nebe. A tím je pochopitelně to, co už jste viděli tady několikrát, a sice Mléčná dráha. Mléčná dráha, víme, že je vlastně naše galaxie, respektive hvězdný ostrov, ve kterém my žijeme, ve kterém se nachází naše sluníčko. Sluníčko je jedním ze 200 miliard hvězd zhruba. A ta Mléčná dráha, my vlastně taky vidíme, tak je ta naše galaxie viděná z boku. No a teďkon, respektive jenom její část, a teďkon vy, podle toho, kde jste na světě, můžete si vychutnávat určité úseky té mléčné dráhy. My nemůžeme vidět v podstatě všude na světě všechny ty úseky. No a pokud se ocnete na té jižní zemské polokouli, tak tam záhy budete mít možnost si vychutnat tu mléčnou dráhu mnohem lépe. Nejenom proto, že tam je teda značně méně těch míst se světelným znečištěním, ale nejpodstatnější je to, že to centrum,
se díváte vlastně do centra té naší galaxie, tam někde i velice daleko běsní černá díra, to vy neuvidíte, protože je velice daleko, tak to centrum, to je nejjasnější a to tam se nachází v podstatě v některých obdobích roku přímo v nadhlavníku. Zatímco u nás v létě, zejména červenec, srpen, trošičku ještě v září, to můžete vidět nízoučko nad jižním obzorem, tak tam právě tenhle ten nejvýraznější úsek, to centrum té Mléčné dráhy, stoupá vysloveně k nadhlavníku a je extrémně jasné, respektive tak jasné, jak byste ani netušili, že může být. Tady tahle ta fotografie ukazuje tu Mléčnou dráhu tedy nad observatoří Paranal. Ale jsou i místa, kde teda ta obloha je ještě třeba trošku krásnější. Jinak tady na tom snímku ono to zase vypadá, že je stočená, že to je takový oblouk. To je zase typem fotografie, nebo spíše způsobem té projekce. Vy na té obloze normálně uvidíte jako rovnou, akorát, že tady vlastně tato část toho obrázku zasahovala do nadhlavníku, čili prostě musel jsem to zakulatit. A jak říkám, máte fakt pocit, jako kdyby ta Mléčná dráha tam byla skoro na dosah. Máte fakt pocit, že byste prostě byli k tomu vesmíru blíž. S tím, že pod těmi klenoty té Mléčné dráhy se můžete nejenom jaksi pouhýma očima si to vychutnávat, ale samozřejmě nejlepší je vzít si třeba i nějaký malý triender, nějaký malý dalekohled a pak budete překvapeni, co všechno uvidíte. A tady ten můj zjev, který vypadá, že zrovna chci vycestovat někam do vesmíru, že chci vyskočit jako Superman, tak ten byl způsoben naprostým nadšením, protože to, co tady vidíte, tak to jsem ještě předtím v životě neviděl. Ta Mléčná dráha, to centrum, v podstatě vycházelo vysloveně na obzoru a už při tomhletom, při téhle malé výšce nad obzorem v podstatě takhle krásně svítilo. Všem, co je ještě na tom obrázku zajímavé, to byste třeba ani netušili, tak je tady tato zelená skvrnka a to je zrovna ten moment, když jsem to fotil, docela takové malé štěstí, že jsem tam v té době byl, protože to je kometa 252 Linear a to byla kometa, která na konci března předminulého roku, v roce 2016, letěla kolem Země, respektive její fragment, ona měla více kousků, tak jeden z jejich fragmentů letěl kolem Země jako pátý nejbližší kometární fragment vůbec v historii lidstva. Čili ta kometa byla velice blízko k Země kouli a tím spíše takto krásně, byť neměla žádný takový ten typický ohon, tak ukázala nádherně tu svoji hlavu tak intenzivně, že v těch chilských podmínkách byla překrásně vidět i pouhýma očima. A dost často právě ty obrázky, co tady vidíte, když to ještě vrátím zpátky, tak tu kometu obsahují, tady je taky a tak dále. No a opět, jak jsem slíbil, podíváme se na tu Mléčnou dráhu v plné kvalitě, protože to je vůbec věc, která si nejvíc zaslouží právě tento typ snímku. Tady ji vidíte vysloveně, tak jak jsem říkal, tu centrální výdu, tu nejcentrálnější, respektive tu nejjasnější část, vysloveně v nadhlavníku a to konkrétně z centra, ze srdce té observatoře Paranal, kde leží ty největší dalekohledy, v tuto chvíli jedny z těch největších dalekohledů na světě. Každý z těch dalekohledů může fungovat samostatně, ale jsou schopni fungovat i souběžně. Každý z nich má průměr zrcadla něco přes 8 metrů a v podstatě v tuto chvíli jsou jedním z těch největších objevitelů, těch nejzajímavějších informací z vesmíru, které se k nám dostávají. Opět tady máte kometu. A v tuto chvíli, jak už tady to bylo naznačeno, tak budete mít možnost už s ním vnímat zprávy, které se k nám dostávají postupně z té centrály Evropské jižní observatoře, že když se díváte tady tím směrem, teď přesně nevím kde, možná, že ne, tady, taková hora, ona vypadá, že je ukousnutá. A to je hora, která se jmenuje Cerro Armazones a normálně tak to, jak člověk stojí na tom Paranalu, tak to krásně vidí, ona není zas tak daleko. No a v roce 2024 se právě na této hoře bude nacházet vůbec největší teleskop na světě. Teď už se nemusíte lámat hlavu, ono to stejně se tam pootočí, ale chci zmínit to, že to bude dalekohled, který, jak tady už kolega naznačoval, bude největší na světě, bude mít průměr zrcadla asi 39 metrů a bude to lovec v podstatě nejenom exoplanet, ale v podstatě potvrdí nebo vyvrátí, ale nějakým způsobem pomůže vyřešit nejzáludnější otázky o vesmíru, o současnosti, ale i o jeho minulosti, vzniku a tak dále. Čili jednoho dne zcela jistě, už za nějakých, říkám 24, čili za nějakých 6 roků. Odsud budeme také fotografovat, jak nedaleko leží ten největší dalekohled na světě a samozřejmě budeme rádi, my mluvím jako za ty fotografie, co se tam dostanou, a budeme moci fotografovat i ten velký dalekohled samostatně. Čili doufám, že třeba za 6 let, když se tady sejdeme, tak už vám představím i ten největší dalekohled na světě. No ale člověk, když tam tak jako
se kochá tou oblohou, tak samozřejmě časně ráno už se mu chce jít spát. A kousíček od tohoto místa je hotel. A opravdu astronomové mají na té observatoři Paranal možnost přespávat ve vysokohorském hotelu, který je zajímavý tím, že je z velké části pod zemí. A velice zajímavé proto je, když člověk teda chce jít ven v noci, jakým způsobem to vypadá. Teď vám to ukážu. Poprosím další obrázek. Tohle je totiž vchod do toho hotelu. Tady se teda jako stojím jako král, nicméně tady jsou schody a v podstatě, kdybychom měli možnost se podívat ještě dolů, tak tam už je normálně vchod, otevřou se dveře a vejdete dovnitř, tam je taková krásná oáza, oni vytvořili uvnitř normálně velké prostředí, tam bazén, mnoho palem a samozřejmě hotelové pokoje, které jsou velice pěkné. No ale nejhezčí na tom je, že prostě, když chcete jenom vyjít ven, vyjdete postranním vchodem, tak vycházíte po schodech a když teda trefíte ten správný čas, tak vysloveně nad vámi, přímo nad vámi prostě stojí ten vesmír, přímo nad tím hotelem. Takže já říkám, že prostě lidé platí ohromné peníze za, já nevím, pětihvězdičkové hotely, šestihvězdičkové, nevím, jak je to zazeno, ale tohle je vysloveně tisícihvězdičkový hotel, protože vy lidské oko je schopno pozorovat za opravdu kvalitních podmínek až 3,5 tisíce hvězd v jeden moment. To je taková statistická záležitost, o které se ví. No a tohle to tak nějak jako potvrzuje, že to je pravda. Tady je mimochodem zase ta kometa a jinak tadyhle tak trošku jsou staženy ty barvy té mléčné dráhy, čili tak to bych i vám mohl říct, že víceméně můžete tu mléčnou dráhu krásně vidět i pouhýma očima. No, přejdeme k dalšímu klenotu. Poprosím tady zase prezentaci. A klenot číslo 3 se týká toho, co jsem vám teď ukazoval. Konkrétně tedy zase mléčné dráhy, ale jak jsem zmiňoval, a vy už jste to před chvíli viděli v souvislosti s tím zodiakálním světlem, jedna z těch observatoří leží ve vysoké nadmořské výšce, více jak 5000 metrů nad mořem. Pokud jste nedávno sledovali speciál Hyde Park civilizace s Danielem Stachem, tak jste si jistě zapamatovali těch pár informací o tom, že právě ta Alma, kterou on tady má, tady vlastně máme vyobrazeny všechny ty tři observatoře Paranal, La Silla a tady teda je nadšen, že se dostal do té Almy, tak ta Alma je náročná pro v podstatě všechny, kteří tam pracují. A to proto, že v těch 5000 metrech je pochopitelně značně méně kyslíku. Ten kyslík je tam zhruba na 50% toho, co my známe normálně, čili vy už se musíte chovat opravdu jako takový ty klasičtí a alpinisté, kteří musí přistupovat k tomu s velkou zdravotní zodpovědností. To znamená, pokud tam chcete jet ve dne, tak projdete takovou, řekněme, zběžnou prohlídkou. Pokud tam budete chtít být v noci, tak musíte velice speciální povolení získat. To získáte tak, že vás vyšlo na vyšetření, tomu se říká HAME, a tam vám dělají velice náročné zátěžové testy. Jedete na takovém, nebo pojíždíte na rotopedu asi půl hodiny a čím víc jedete, tak tím vám to přitěžují a furt zjišťují, jestli teda se vám to tělo okysličuje. A pak vám řeknou, buď to teda máš smůlu, nejsi schopný a nemůžeš fotit, anebo řeknou, jsi v dobré kondici, dobře, můžeš jet. A tohleto HAME dostanete jenom tak na, tuším, že na půl roku a pak to musíte zase znova. Čili v podstatě na každou expedici je třeba znova dělat tyhle ty testy. A s tím teda opravdu souvisí fakt, že kdykoliv tam jste, tak musíte si dávat velký pozor. Ta nadmořská výška té observatoře je samozřejmě kvůli tomu, že ono to pozoruje v takzvaném submilimetrovém pásmu. A to je pásmo, které vlastně nám umožňuje sledovat některé jevy, které jinak vidět nemůžeme, ale velice tomu škodí vlhkost. A v momentě, kdy se člověk nachází opravdu vysoko, jako ve velké nadmořské výšce, tak přece jenom ty vodní páry jsou tam ve značně menším množství a ty observatoře mohou poskytovat mnohem lepší výsledky. A tady ten obrázek ukazuje právě tu oblast, kde ta observatoř Alma leží, ona leží někde tady a ta fotografie vznikla v ještě trošku větší nadmořské výšce na jedné takové hoře, která je asi 5000, řekněme, 200 metrů nad mořem. A vy, když tam teda jedete ve dne, tak říkají, že tam můžete vydržet tak zhruba maximálně 2 hodiny. Vy cítíte opravdu, první, co cítíte, je, že vám hrozně buší srdce. Protože to srdce zkrátka má značně méně okysličenou krev a tím pádem nebo nemá kyslík, čili nestíhá okysličovat tu krev. Další věc je, že jste nesmírně unavení, začíná vás bolet hlava a nevychutnáváte si až tak moc dobře teda ty podmínky.
Ale zase na druhou stranu, pokud se na to navyknete, tak je to naprostá paráda. Tak to vypadá vysloveně ta observatoř. Těch 66 antén je tam rozsázených v takové vzdálenosti, že oni, nebo respektive rozsázených tak, že se mohou měnit i vzdálenosti podle toho, jaký objekt se sleduje, a podle toho oni mohou zvětšit i rozlišovací schopnost. A ty antény leží v takové krajině, která vám fakt jako připomíná nějaký Mars, s tím, že akorát ta obloha na Marsu by měla být správně červená, čili to je jediný rozdíl. No a když tam přijedete fotografovat, tak, jak říkám, máte hned několik možností. Buď to tam přijedete na ty 2 hodinky, ve dne tam uděláte pár fotek, nebo tam přijedete, necháte tam foťák přes celou noc a musíte odjet pryč, a nebo projdete tímhle tím náročným vyšetřením a oni vám to umožní s tím, že vám dají nějaké 2 doktory sebou, ti musí teda, jsou zaplaceni a musí teda tam s vámi zůstat celou noc a vozí vás mezi těmi anténami, kde chcete fotit. A přece jenom, ono tady vidíte pár těch budek a tady jedna z těch budek, tuším, tato zrovna, tak je Belín, který leží právě u té Almy, jinak je tam základní tábor o asi 2000 výškových metrů níže, a v tom Velíně vy prostě pobýváte v poměrně okysličeném prostředí, oni tam pouštějí trošku více toho kyslíku a jakmile jdete ven, tak zase lapáte po dechu. No a ty vzdálenosti nejsou velké, ty jsou maximálně třeba 2-3 kilometry, ale spíše méně, a vy si říkáte tak kilometr, 2, že jo, tak člověk to ujde, to tak chodím běžně, někde ve městě se procházím, tak určitě si dám třeba i 5 kilometrů, ale tady i ten 1 kilometr je tak příšerný, že pokud nejste aklimatizováni, tak jdete chviličku a prostě zadecháte se příšerně, padnete třeba i na zem, na chviličku se snažíte to rozdechat, takže oni to vědí a oni vás vozí na ta místa a řeknou vám třeba za hodinu přijedu a vyzvednu tě. Takže vy máte plán jenom na krátké doby. A další věc, kterou samozřejmě povinně obdržíte, tak jsou kyslíkové láhve a ty potom používáte. A tam začíná docela zajímavé to, když fotíte v noci, protože vlastně i oči velice trpí tím, že tam je málo toho kyslíku. A v momentě, kdy vy tam vyjdete ven a nemáte tedy v sobě tolik toho kyslíku, tak si říkáte 5000 metrů nad mořem, tady musí být obloha jako nikde jinde na světě, to prostě musí být pecka, tady jsem vysloveně k vesmíru, co nejblíž jsem kdy byl. A nevidíte nic. Vidíte jenom pár hvězd, protože ty oči zkrátka při malém množství toho kyslíku nejsou schopny nějakým způsobem vnímat, nejsou tak citlivé. A pak si nasadíte ten kyslík, tak jak mám ten mikrofon, prostě kolem uší, do nosu, pustíte si a najednou to, jak opona se to otevře, rozsvítí se celý ten vesmír a vypadá to v podstatě nějak takhle. Ten vesmír tam opravdu, musím potvrdit, že je ještě o chlup lepší, pokud teda dýcháte ten kyslík, nebo se stihnete aklimatizovat, což jenom nezvládnete za jednu noc, musíte tam být 2-3 noci. A pak teda zažijete něco, co jsem opravdu neviděl nikde. Ta Mléčná dráha, vůbec ta obloha je extrémně tmavá, pokud teda se nedíváte k obzoru, kde bývá velice často takzvané airglow, to vám ještě pak ukážu a vysvětlím. A v podstatě v tomhle momentě, kdy my jsme se kochali, my jsme tam jeli vlastně na jednu z těch expedic z fotografii ESO v tom dubnu 2016, tak časně ráno ta Mléčná dráha zase stoupala v podstatě do nadhlavníku. A ta byla tak kontrastní, tak mimořádně jasná, že když se podíváte, ať už tady, anebo právě tady, tak se vám může zdát, že pode mnou je takové tmavší místo. To je normálně můj vlastní stín, způsobený tou září té Mléčné dráhy. Mimochodem, tady u této fotky, tam jsem si teda opravdu hodně naběh, protože já jsem se rozhodl, že si chci vyfotit sám sebe, jak se koukám na vycházející centrum Mléčné dráhy. Takhle krásně jsem to nikde neviděl, opravdu nízko nad obzorem, tohle je opravdu nízoučko nad obzorem a už tak silně svítilo to centrum, ale abych si to vyfotil, tak jsem musel vyběhnout před ten objektiv nějakým zpožděním tady té expozice a počkat tam, řekněme, 15 sekund, až mě teda ten foťák vyfotí a potom teda se vrátit zpátky a dofotit zbytek, protože to je panoramatická fotografie. No, na kolikátý pokus si myslíte, že jsem to zvládnul? No, myslím, že asi 20krát jsem to dělal a na čem to vždycky stálo? Prostě já jsem tam měl nastaveno 10 sekund zpoždění, vyběhl jsem, věděl jsem, že musím asi 20 metrů vyběhnout, doběhl jsem na místo. No a padlo to na mě. A v ten moment začal fotit foťák. Takže já jsem nebyl schopný udělat tuto fotografii na poprvé a byl jsem opravdu v koncích, protože jsem věděl, že každý další pokus, ta Mléčná dráha už nebude takhle hezky vidět, prostě ono pomaličku stoupilo na ten obzor. A nakonec teda při jenom momentu už jsem to jakž tak zvládnul, doběhl jsem tam. Teď já se tady tvářím, že jako jsem
prostě borec, ale faktem je to, že jsem tam takhle stál a křečovitě jsem se snažil zvládnout ten dech. Takže tohle je opravdu jako až sebevražedná fotografie a jsem nesmírně rád, že dopadla tak, jak dopadla. A opět tady máte tedy tu kometu, protože to byl opravdu jeden z těch klenotů toho dubna roku 2000, no března a dubna roku 2016. A já vás teď vysloveně pozvu zase pomocí těch půldomových obrázků pod tu oblohu na observatoři ALMA. Tak tady jsem já. Tady teda už tak moc nedýchám, protože to už nebylo tak náročné, jsem nemusel tak daleko běhat. A tohle je zrovna moment, kdy už pomaličku teda se zase rozednívá, čili není to až taková pecka. Ale přesto můžete vidět, že tadyhle zase je poměrně výrazný ten protisvit a ta mléčná dráha nad hlavou je extrémně kontrastní. Tadyhle ten úsek mléčné dráhy, respektive tadyhle ta takzvaná, oni tomu říkají mlhovina kiwi, protože to připomíná ptáka kiwi, tak to je tmavá mlhovina, to je vlastně nezářící mezihvězdný prach, který je mezi námi a vzdálenějšími částmi té mléčné dráhy, vzdálenějšími hvězdami a podobně jako mlha, která je třeba mezi vámi a nějakým vzdálenějším městem, zneprůhledňuje to, co je za vámi. A čím je to kontrastnější, protože ono to je opravdu velice tmavý útvar, tak tím si můžete být jistí, že se nad vámi rozkládá tmavší nebe. Čili opravdu takhle nádherně to nebe tam vypadalo. No a ještě jeden obrázek, který asi ukazuje vůbec ty nejhezčí, nebo vůbec nejlépe ty podmínky, tak ten vznikl v trošku jiném čase a tam si všimnete ještě výraznějšího kontrastu a vůbec té mléčné dráhy v takové kráse, v jaké jsem ji ani nikde jinde neměl možnost pozorovat. Můžete vidět, že tahle ta část mléčné dráhy, to je úsek, který my vidíme normálně i v Česku. To je úsek, který nám se dostává v podstatě do nadhlavníku, je to v oblasti takzvaného letního trojúhelníku, kde tady je Orel a další dvě hvězdy toho letního trojúhelníku Vega a Deneb jsou nad obzorem, ale skryty za těmi anténami. A tenhle ten úsek mléčné dráhy opravdu se nám na té naší obloze jeví nejjasnější. A teď si to porovnejte s tím, co je tady. Jestli tohleto se nám jeví nejjasnější a vy, kteří jste třeba mohli vycestovat někam dál za města a viděli jste tedy tu mléčnou dráhu třeba v Beskydech, tak můžete potvrdit, že tohle je opravdu hezké. Prostě vidíte ten úsek mléčné dráhy nad hlavou, svítí to výrazně, ale tady, protože tam jsou krásné podmínky, taky u obzoru prostě to nějak výrazně netmavne, tak to je jenom taková vybledlá krása toho, co ještě pokračuje. A u nás bohužel je to useknuté někde tady naším obzorem, dál už my nevidíme a protože my máme tady mnoho prachu ve vzduchu a i to světelné znečištění nám to znevýhodňuje, tak to centrum té mléčné dráhy, které je opravdu nejjasnější, tak je velice slabé nad tím obzorem. Nicméně tady, protože je opravdu vysoko v podstatě v nadhlavníku, tak je to vůbec to nejjasnější, co v ten moment na té obloze můžete vidět. To je neuvěřitelné. Takže ještě chviličku se můžete kochat. No a my pomaličku tedy přejdeme k dalšímu klenotu. A dalším klenotem je něco, co jsem tak trošku zmiňoval. Zmiňoval jsem tedy, že naše oči bohužel nejsou citlivé na barvy v noci. A s tím souvisí i smutný fakt, že nám toto jaksi omezuje výhled k některým krásným objektům na té noční obloze a zejména právě na té jižní obloze. Protože jeden z typů objektů, který opravdu je tam hojně zastoupen, tak jsou mlhoviny, které svítí v takové sytě červené, růžovo-červené barvě, vlastně tam září ionizovaný vodík a jsou to místa, která v některých případech jsou vysloveně oblasti, kde se rodí nové hvězdy. Vůbec nejvýraznějším objektem tohoto typu je mlhovina, která se říká Karina, a leží nedaleko souhvězdí Jižního kříže, což je tady, a vy ji můžete vidět i krásně pohýma očima. Ale vidíte jenom jako takový vybledlý mlhavý útvar a až na fotografii vám najednou vynikne jako taková červená růže. A opravdu je tak intenzivní, tak výrazná, že já jsem teď sledoval i jednu takovou slovenskou skupinu, která cestovala na Kanárské ostrovy, vycestovala na ostrov La Palma a to už je teda ostrov, který je poměrně blízko k rovníku a tam měli možnost tuto mlhovinu zachytit velice nízko nad obzorem, asi tak půl uhlového stupně, čili tolik, kolik má náš měsíc v uhlovém průměru na obloze, tak vysoko nad obzorem a i tak prostě dokázali zaznamenat veškeré ty struktury, čili je opravdu velice jasná. Ale bohužel naše oči tohle to nevidí a jak se říká, co oči nevidí, to srdce nebolí, ale v tomhle případě už to bolí, protože to zachytí ten foťák a o to víc litujeme, že to tam je. A kromě teda té
mlhoviny Karina, která je krásně vidět pouhýma očima, tak jsou tam i značně rozsáhlejší objekty, které ale protože nejsou zas tak jasné, plošně, tak jsou očím už opravdu skryty. A obecně jedním z těch nejvýznamnějších útvarů je tato smyčka, která opravdu zabírá hned několik takzvaných, nebo několik úplňků vedle sebe. Je to opravdu ohromná mlhovina. Říká se jí mlhovina Gam, ale ne proto, že by to bylo jako nějaká žvíkačka, ale protože ji poprvé zaznamenal a popsal astronom, který se jmenoval Gam. A tahle ta mlhovina vůbec zdobí mnoho těch obrázků, které my vidíme, pokud někdo zachytí oblast těsně pod souhvězdím Orionu. Je to vlastně mlhovina, která je pozorovatelná trošičku i u nás, ale jenom nízko nad obzorem a tam se opět dostává nesmírně, nesmírně vysoko na ten obzor. A když už mluvím tady o těch oblacích, které tam můžete pozorovat, jsme viděli třeba to centrum té Mléčné dráhy, to takový oblak, tak další takové oblaky, nebo taková oblaka, tak můžete pozorovat v podstatě velice hojně ještě v jiných jaksi oborech. Nejde jenom o ty mlhoviny. A jedním z těch výrazných oblak je i třeba tady tenhle ten velice jasný útvar, který je krásně vidět pouhýma očima. Dokonce tak, jak ho vidíte tady na té fotografii, ale zase bez těch barev. A to je takzvané Velké Magellanovo mračno. To je jeden vůbec v podstatě největší galaxie, nebo uhlově největší galaxie na obloze. Byť tedy jako největší rozhodně není, protože je to nepravidelná galaxie, která leží relativně blízko. Je to takový souputník té naší velké galaxie a nachází se velice blízko jižního hvězdného pólu. Čili abyste ho spatřili, opravdu musíte vycestovat pod rovník, protože jinak se nedostane moc nad obzor. A tady na tom obrázku těch oblak je zachyceno všem mnohem, mnohem více. Tohle je snímek, který nepochází vysloveně z observatoře. To jsem akorát cestoval mezi dvěma observatořemi, mezi observatoří La Silla a Paranal. Mezi nimi je vzdálenost asi 650 km. A když jedete tohletou silnicí, ona není jak problematická, je to krásná dálnice, tak zhruba ve dvou třetinách té cesty minete, nebo projedete městem, které se mne Chaňaral. A jakmile jim projedete, tak se octnete zase v té poušti, kde jinak v podstatě částečně projíždíte i po pobřeží. A jak se octnete v té poušti, tak se tam nabízí taková odbočka někam úplně dopryč. Prostě nevíte kam. A už kdysi dávno jsem tam jel, jen tak jako, že zkusím si opravdu zajet si hluboko do pouště, kde vysloveně chcí pes, tam není co. A tam jsem strávil noc s tím, že jsem si udělal vlastní diskotéku, protože to bylo úžasné, že vlastně tam člověk mohl řvát a nikdo ho mě neslyšel. No, úžasné. Někoho to mohlo spíš děsit. Mě to fascinovalo. A tak jsem si otevřel auto a pustil jsem si svoji oblíbenou hudbu a do toho jsem se kochal tím nebem. No a pak jsem po dvou letech tedy se rozhodl, že to chci zažít znova a přicestoval jsem tam, našel jsem tedy si to místo a zjistil jsem, že už tam daleka nebudu sám, protože za ty dva roky se tam začalo stavět malinké městečko. Takže už to nebyl takový zážitek, ale i tak naštěstí to městečko bylo schované tady za tím obzorem. Je to asi 30 km od nejbližšího města a 30 km není moc, to ten Chaňaral není zas tak daleko a přesto vidíte, že díky tomu, že ta hustota těch měst tam není tak velká, tak se při nějakých dalších expozicích, tohle jsou minutové expozice, dali zachytit právě ty klenoty, právě ty mlhovinové klenoty toho hvězdného nebe. Čili kromě tedy toho Velkého Magellanova mračna, tady můžete vidět hned několik mlhovin, které se nachází ve věhlasném souhvězdí Orionu. Nejznámější je tady tato smyčka, to se říká Barnardova smyčka, potom je tady ta velká mlhovina Orionu, která je vidět krásně pouhýma očima, a nebo se tady rozkládá taková bělavá, to je prašná mlhovina, to se říká hlava čarodějnice. Když si ji pak najdete na nějakém velkém obrázku, tak vypadá opravdu trošku děsivě jako čarodějnice z boku. A tady se nám opět rozkládá tedy ten protisvit, tady je potom mlhovina, která se říká Karina. Zkrátka je toho tam spoustu. Ale bohužel tohle to už je věc, kterou lidské oko neuvidí a musíte tedy nad to tím foťákem, ale díky těm podmínkám, které tam jsou, tak to zachytíte i při relativně krátkých expozicích. No ale jak říkám, jeden z těch nejvýraznějších objektů, který krásně vidíte i pouhýma očima, tak je právě to Velké Magellanovo mračno. Je to galaxie, která, jak říkám, není pravidelná, to znamená, nevypadá jako taková ta klasická, že by měla nějaká ramena, tak trošku jsou tam náznaky, že tam jsou nějaká ramena, tady je někde střed, my se na ní díváme víceméně jakoby zhora, ale co je na ní asi nejzajímavější, tak tady je takový chuchvalec víceméně těch červených mlhovin a tam je mlhovina, která se jmenuje Tarantule, opravdu, když byste měli velký dalekohled, a dívali se do toho místa, tak uvidíte mlhovinku, která vypadá jako pavouk, prostě má nohy. A je to jeden z v podstatě jedna z nejbližších a zároveň největších porodnic hvězd na celé obloze. A vy můžete právě už malým dalekohledem vidět krásně bez
bez problémů. A ten velký Magellanův oblak je, jak říkám, velký, protože existuje ještě malý, tak je jeden ze dvou malých galaxií, které my vidíme. Tady ještě ta druhá. No a tady stojí jeden z fotografů, který jen tak se postavil na jednu takovou, tam je taková teráska na té observatoři Paranal, a vidíte porovnání s ním, je to jako by ze spod, on je ve výšce asi 20 metrů, jak velký objekt to je. To je opravdu velice výrazný objekt. Když vyrazíte ven, tak to je první, co vás v podstatě praští přes oči, protože on to zabírá hned několik měsíčních úplňků vedle sebe. No a já vás opět pozvu tedy do té celooblové projekce, abyste si všechny tyhle ty objekty, co jsem tady tak nějak ukazoval, tak abyste se vychutnali v podstatě v jednom jediném výhledu. Tak tady to máte. Opět je to z observatoře La Silla a tady se nám tedy rozkládají obě Magellanova mračna, někde tady je jižní nebeský pól. Kdybyste chtěli hledat ten nebeský pól na obloze, tak na severní obloze to najdete relativně snadno. Najdete si velký vůz, víte, že jakoby kdybyste si ho představili jako kočár a budete ten kočár táhnout před sebou, tak ve směru jízdy toho kočáru ty první dvě hvězdy té korby, když se protáhnete ve směru jízdy nahoru, tak narazíte na polárku. A ta ukazuje severní pól. Ostatně tady před hvězdárnou je malý dalekohled, který vysloveně stále míří na tu polárku, takže ji krásně uvidíte v dalekohledu. Ale na tom jižním pólu, tam je to problém. Tam nám pomáhá jižní pól najít právě jižní kříž, ale nikde, ono se musí nasměrovat někam, jaksi pod ten jižní kříž, nikde není žádná jasná hvězda. A k tomu nám pomáhá právě dvojice Magellanových mračen, které s tou oblastí tvoří takový rovnotranný trojúhelník. Takže to je jako až štěstí, že vlastně je to od takto, protože kdybychom měli tu oblohu té jižní oblohy, vlastně ty objekty té jižní oblohy na severní polokouli, tak by se nám to určitě hledalo výrazně hůře. No pak tady v podstatě nad hlavou, teď se vám to asi nebude dělat úplně dobře, ale vysoko nad hlavou se vám rozkládá ta mlhovina GAM a vidíte, že je fakt obrovská. A ta vyleze i v poměrně krátkých expozicích, ale jak říkám, očima ji nemáte šanci vidět, protože ona je jaksi velice rozplyzlá a nemá žádný výrazný úsek. Naopak ta mlhovina Karina, zase mě trošku mrzí, ale ono to tam za chviličku dojede, tak ta je tajhle, ta je zase tak jasná, že ji krásně vidíte pouhýma očima. No a tady, když už se díváte ve směru dopředu, tak vidíte, že se nám rozkládá stále i při té opravdu tmavé a v podstatě středové části noci to zvířetníkové světlo. Takže vidíte, že až takovéhle přenádherné podmínky tam jsou. Teď se nám pomaličku otáčí oblast, která je tak jako asi nejzajímavější. Tohle to je teleskop, který už je vyřazen z provozu a tak ho fotografové velice často využívají, protože v jeho odlesku se dá nafotit spoustu věcí. A nad ním se rozkládá to souhvězdí Orionu, které my známe velice dobře, spíše jako čokoládovou hvězdu než souhvězdí, ale je to souhvězdí. A na té obloze v Chile v podstatě se dostává velice vysoko, téměř k nadhlavníku, s tím, že právě kdybyste měli možnost vidět i v těch slabších barvách nebo obecně slabších odstínech, tak byste viděli, že ho obklopuje mnoho těch červených mlhovin. A tady se rozkládá hvězdokupa, která se jmenuje Plejády, to můžete vidět krásně na zimní obloze bez potřeby nějakého dalekohledu. A vedle ní je tady takový zvláštní protáhlý útvar. No to je kometa. Zase jiná kometa, to byla kometa Lovejoy na přelomu let 2014 a 15, která zrovna v té době, co jsem tam měl tu možnost být, tak krásně letěla kolem těch Plejád. A zatímco u nás tak trošku jako byla vidět ta hlava té komety, lidé se koukali přes dalekohled, tak v té Chile se natáhl i velice dlouhý ohon, protože tam byly ty podmínky tak fantastické, že ten ohon v podstatě i propíchnul tu hvězdokupu Plejády. Takže takovéhle úžasné věci se tam dají uvidět a zaznamenat. Tady potom je ta jedna z těch výrazných mlhovin, ta se jmenuje Kalifornie, podle jejího tvaru. No a velice vysoko tady, tak tam je zase mlhovina, která se říká Rosetta, protože když si poprvé astronomové ji zkusili nafotit, tak opravdu vypadala trošku jako růže. Čili vidíte, že bych já tady mohl mluvit o jednom výhledu do oblohy z dlouhé doby, protože tam toho je opravdu tolik. A stačí jenom, aby člověk tedy měl možnost ty podmínky mít. A samozřejmě v tomhle případě k tomu musí trošku na pomoc i ten fotoaparát. Ještě než přejdeme zase zpátky do přednášky, tak bych chtěl zmínit jeden takový objekt, který je velice známý a dost často fotografovaný. A ne proto, že by byl mimořádně jasný, ale právě proto, že je v podstatě úplně tmavý.
A ten se vám nachází teď v podstatě po vaší pravici, říkám to dobře, ano. A ten leží vysloveně vedle toho jižního kříže. Tady máte hvězdy jižního kříže. A tady je takový tmavý útvar, který trošičku připomíná kontinent Jižní Afriky. Jižní obecně, kontinent Afriky. A to, co vidíte, tak je vůbec jeden z těch nejvýraznějších, nebo jedna z těch nejvýraznějších takzvaných tmavých mlhovin, nebo temných mlhovin, které jsou pozorovatelné pouhýma očima. A je to oblast, která bezprostředně je vidět v podstatě kdekoliv. Jo? I když nejste v místě, kde je tmavá obloha, tak se vám zdá, že najednou tam je jakési přerušení. A opravdu je to podobné, nebo vlastně stejné, jako jak jsem vyprávěl o té mlhovině, co připomíná kiwi, ptáka kiwi, tak opět je to vlastně mezihvězdný prach, který zneprůhledňuje to, co je za ním, a tím pádem vlastně vytváří takovou kontrastní clonu. A vedle něj se nachází taková, vypadá to trošku jako housenka, ta už očima třeba není tak dobře vidět, tady to je přece jenom trošku jakoby naddimenzované vůči tomu, co je vidět očima, a ta, k té se váže ještě zajímavost. Totiž když astronomové nebo obecně lidé cestovali do jižní polokouly a začali tedy poznávat ta souhvězdí a vůbec ty objekty, tak už to bylo v dobách, kdy nebyli tak, jak si už neměli tak tu potřebu velebně nazývat všechno, co na té obloze je, jako máme na severní obloze ta souhvězdí z řeckých mytologií. A tak na té jižní obloze najdete souhvězdí, která navíc ani pořádně neumím identifikovat a mají názvy jako třeba Jeřáb, Tukan, Mečoun, Dalekohled, Kružítko, nejsou to zas takové velebné věci. A stejně tak i s těmi některými mlhovinami, tady právě to je úplně stejný typ jako toto, tak tady tomuhle tomu se prosím vás říká podivná věcička. Prostě jim došla fantazie, takže kdybyste hleděli fakt něco podivného, tak to najdete hned vedle jižního kříže nebo pod jižním křížem po cestě k jižnímu nebeskému pólu. Tak, přejdeme zpátky do prezentace a půjdeme k dalšímu klenotu, který tady už jste viděli mnohokrát, ale vlastně tak nějak jsem si ho nechával jako na závěr. A to je jev, který my na té fotografii vidíme dost často, ale třeba nevěříme tomu, že to tam je, že to je jev, že to je možná jenom jakási, já nevím, nějaké dobarvování. Dost často na těch fotkách totiž vidíte tedy spoustu hvězd, tady teda zrovna laser paranelu, ta umělá hvězdička sodíková si vytváří, nebo doostřuje, vytváří si podmínky, aby si doostřil optické členy. A všimněte si, že byť ta obloha vlastně to už je v noci, tady je i ten protisvit, tak ta obloha v některých místech je taková nazelenalá, někde zase načervenalá. No a tohle to, co tam vidíte, tak není výsledkem nějakého výrazného dobarvování, ale to je skutečný jev, který opravdu vzniká na té obloze a jde o takzvané airglow. Jde o jev, který vzniká tím, že během dne slunce posílá v podstatě neustále spršku ultrafialového záření na Zemi, a zatímco my v létě, když to ultrafialové záření je silné, tak se chráníme třeba nějakým tím krémem, tak ta zemská atmosféra ta s tím zářením musí nějakým způsobem interagovat. Samozřejmě ty barvy, všechny, co vidíte, tak ty nejsou výsledkem jenom tohohle toho, že by došlo k interakci. Těch jevů, které vedou k tomu airglowu, je potom mnohem, mnohem víc, to jsou řetězové reakce, ale v podstatě to, co vy vidíte, je záření kyslíku, které reaguje právě díky různým chemickým, fotochemickým či různým fyzikálním jevům, způsobeným primárně právě dopadem toho ultrafialového záření do vysokých vrstvách zemské atmosféry. Nebo vysokých vrstev zemské atmosféry. A říkám vysokých proto, že není, že se to airglow nachází zhruba ve výšce asi 80 nebo spíše 90 kilometrů nad zemí a nejvýše zhruba někde ve výšce asi 300 kilometrů. Nejčastěji můžete vidět načervenalé odstíny, které jsou vidět zejména ve večerních a potom ranních hodinách, zatímco v průběhu noci potom můžete i sledovat různé takové červené, respektive různé zelené odstíny. Ono to souvisí s tím, že ty červené odstíny jsou vlastně způsobeny značně více ve vyšších nadmořských výškách, někde těch mezi těmi 100 až 300 kilometry nad zemí. A tam teda je třeba toho kyslíku méně a právě ten kyslík jako takový je zapotřebí k těm reakcím. A tím pádem, když je ho méně, no tak se vypotřebuje část a potom se čeká, než zase nějaký další kyslík se nabudí. Když to ta zelená, tam ta vzniká ve nižších nadmořských výškách, někde v těch 90 kilometrech, a ta je nabuzena poměrně častěji. V Chile je ještě
zajímavý fakt, že právě ta observatoř Paranal nebo La Silla se nachází na oblasti takzvané magnetické fontány, kde na magnetickém rovníku Země vlastně se nastřádá spoustu těch kyslíkových iontů a ty potom v průběhu noci právě nad oblastí, kde se nachází ty observatoře, dopadají nebo letí právě do těch oblastí nad těmi observatořemi a tím pádem dopují tu atmosféru těmi ionty, které potom svítí. A proto nad Chile, nad těmi observatořemi, protože mi to airglow ještě bývá častější a výraznější. Takže tak toto vypadá s tím, že ono se velice prudce mění, jednak teda odstíny, jednak různé útvary, ale nejčastěji teda můžete jenom nafotografovat, to v podstatě nevidíte očima, takové různé červené či zelené odstíny. Pokud je to velice výrazné, tak pak už to i vidíte očima, byť teda bez těch barev, jako různé takové cáry, prostě jako kdyby tam šly mraky, ale přitom skrz to normálně svítí hvězdy. A občas to má struktury jako vlny, což způsobují proudy vzduchu, které putují od spod, třeba když jsou nějaké intenzivní bousky, nahoru a tak nějak jaksi rozmělní ten vzduch, nějakým způsobem ho těmi turbulencemi jaksi rozpumpují a vytvoří různé takové útvary. Tady máte právě obrázek, když se jedna taková vlna toho airglow nasvíceného zářícího vzduchu vysloveně sunula k tomu, k té observatoři nebo na tu observatoř. Krásně tohle to bylo vidět očima, ten zlom, a pak na fotce vynikly i ty odstíny, ty barvy. No a tady opět vás pozvu pod ty celooblohové snímky, protože tam je to v podstatě co snímek, tak unikát. Opravdu v každém případě, v jednom případě můžete vidět různé struktury, které jsou vytvořeny právě třeba aktivitou, bouskovou aktivitou někde daleko, což je v tomto případě, protože tady tenhle ten dalekolet už věrně známe, že? Tak tady se rozkládá v podstatě už toho pohoří Ant a tímhle směrem, to je na východ, tak tím směrem je Argentina. A když jsem tam byl já v té době, tak to bylo v lednu 2015, to je tento snímek, tak v té době vrcholily bousky, velice intenzivní bousky právě nad tou Argentinou a ty turbulence, které vznikaly nad těmi bouskami, tak potom rozvířily tady ten vzduch v těch vysokých výškách a vytvořily v tom airglow takové struktury, které vypadají opravdu jako vlny. A jsou právě ty červené. Můžeme přejít dál. A tady se ocitáme v podstatě v té samé noci, akorát o asi 2 hodiny později, a všimněte si, že vlastně došlo k poměrně výrazné změně. Nechci vás teď nutit, abyste se otáčeli na druhou stranu, za chvíli dojde k vám, ale nicméně teď najednou to airglow tak jako zmizelo, respektive zůstaly na obloze jenom velice nevýrazné cáry, občas někdy vidíte, že to je takové trošku červenější, a na obzoru to chytá tu zelenou zář. Tady jinak teda zapadá kometa a Plejády, a tedy i ta mlhovina Kalifornie, a ty velké kopule, které se nám tady takhle prohánily, tak ty patří k vůbec největším teleskopům na observatoři La Silla, a v jednom z nich, v jedné z těch kopulí, leží dalekohled o průměru 3,6 metrů, který vlastně obsahuje kameru, jmenuje se HARPS, a to je jeden z těch největších objevitelů extrasolárních planet. Čili teď se díváte vysloveně nebo kocháte se oblohou na plošině u toho největšího dalekohledu, největšího lovce exoplanet, planet, které obíhají vzdálená slunce. No a teď se vám tady právě rozkládá opět zase to airglow, s tím, že vidíte, že za ty 2 hodiny se poměrně hodně změnilo, už tam nejsou tak výrazné struktury, a naopak některé ty části velice silně přechází do zelena. No a teď, když přejdeme do dalšího obrázku, tak ten vznikl v podstatě až o, tuším, že 6 hodin později, to už bylo v podstatě nad ránem, mezitím teda mnoho toho airglow taky bylo, a najednou se ukázal takovýhle intenzivní útvar, který na té fotografii vypadal jako takový zelený hřeben. A vidíte, že prostě v průběhu té noci to airglow se velice prudce změnilo. Tady zase svítí právě ten kyslík v té nadmořské výšce někde v těch 90 kilometrech nad zemí. Tyhle části, které leží v oblasti, kde jsou ta Magellanova mračna, tak ty byly krásně vidět i pouhýma očima. Prostě takové pásy, které prostě se tam jaksi vznášely, a kdybyste dělali časozběrnou fotografii, tak se ty pásy postupně budou posouvat, budou i třeba ty struktury se trošičku měnit. Je to až nezvyk, že to tedy vysloveně není polární záře,
ale přesto můžete zachytit barevnou oblohu, pokud tedy budete v místě, kde máte tmavé nebe a to erglou tam poměrně silně svítí. Vy to erglou můžete sledovat i u nás. V Česku taky bývá dost fotografií nebo vzniká dost fotografií, ale právě to světelné znečištění to velice znehodnocuje, protože nejintenzivnější erglou vždycky uvidíte kousiček nad obzorem a ne proto, že by nad váma nebylo, ale protože vy se díváte tím směrem k obzoru vlastně jakoby z boku do toho erglou a tím pádem se jaksi nastřádá více světla, které jde k vám. A proto v tom Česku zas tak moc toho nenafotíte, protože nízko nad tím obzorem už je právě to intenzivní světelné znečištění. Tak, skončíme tedy tady tuto celooblohovou fotografii a přejdeme k posledním klenotům s tím, že vůbec poslední klenoty, které jsem chtěl zmínit, tak se netýkají vysloveně toho, co se děje ve vesmíru, ale jednoho jevu, který mě tam vysloveně překvapil. Když jsem tam byl, já jsem teda vlastně zmiňoval několik různých dat, tak fyzicky jsem tam byl třikrát v lednu 2015, potom na jaře 2016 a naposledy v loni v listopadu. Tak při té první expedici, kde právě vzniklo i spoustu těch snímků s tím Airglow, to tady vidíte v plné kráse, a třeba i s tou Mléčnou dráhou, tady letí celý meteor, Magellanova vračna, všechny ta hvězdotvorné, všechny ty hvězdotvorné oblasti. A tady ještě třeba to zvířetníkové světlo časně ekránu, tak jsem si všiml, že nízko nad obzorem, nad Andami, co si publikává. A teď já jsem si říkal, je leden, to bylo tuším nějakého 20. ledna, je to tam napsáno, a tak jsem si říkal 20. ledna, to už přece je po Silvestru, jakože ohňostroj asi těžko. Navíc v Andách, tam těžko někdo bude dělat teď ohňostroj. A tak jsem si říkal, tak jako je to zvláštní, no tak jsem začal tím směrem, kde tady se objevovalo to publikávání, tak jsem začal jaksi fotit, namířil jsem tam foťák a sekvenčně jsem snímal, vždycky to jako vybliklo, pak zase nic, třeba 2-3 minutky, pak zase vybliklo cosi. A já jsem si všiml, že to zdaleka není žádný ohňostroj, ale to jsou velice prchavé úkazy, kterým se říká rudí skřídci. Nevím, jestli jste o tom něco slyšeli, ono je to ještě stále opředeno mnoha záhadami, ale jde o vlastně výboje, které vznikají při velice intenzivních bouskách, ale nad těmi mraky. Vy jste zvyklí, že v průběhu bousky teda šlehají blesky mezi zemí a oblakem, ale během toho, kdy ty bousky jsou opravdu intenzivní, mají obrovský elektrický potenciál, tak jsou schopni nabudit tím výbojem vlastně i oblast nad tím, dochází k takovému malému gamma záblesku, který nabudí, jak tedy vědci v tuhle chvíli nějak zjišťují, tak nabudí hlavně molekuly dusíku a ty vytvářejí takové velice krátké, opravdu to jsou setiny sekundy, záblesky a co je na tom asi nejzajímavější, jenom se tomu říká rudý skřítek. Nicméně v reálu ten rudý skřítek, když to, pardon, tady, tak je to obrovská záležitost. Ono totiž, to, co vidíte tady na tom obrázku, tak to je vlastně záběr, velice šťastný záběr rudého skřítka z paluby Mezinárodní kosmické stanice a tady ta hrana, tohleto zelené, tak to je to zelené erglou. A to tedy leží někde v těch 90 kilometrech nad zemí. Tady je tedy bouska, to je v podstatě na tom obrázku pod obzorem nebo částečně nad ním a ta vrchní část toho mraku bouskového leží zhruba v 10 kilometrech nad zemí. No a ten rudý skřítek, ten má základnu někde v 50 kilometrech a končí téměř ve 100 kilometrech nad zemí. Že to je ohromný jev, opravdu obrovský jev. No a co je na tom teda nejzajímavější, tak to je fakt, že vlastně my ho moc neznáme. Protože díky tomu, že je to nesmírně krátký úkaz, tak vlastně lidé ho velice dlouho neznali, dokud teda se nezahájila fotografie, digitální fotografie, vysokosekvenční. A tuším, že před asi 25 lety teprve se poprvé podařilo tento úkaz zachytit. Myslím, že teoreticky už existovaly jisté náznaky, že by něco takového mohlo vznikat. A do dneška pořádně některé tyto jevy nejsou pořádně vysvětleny. Ty rudí skřítkové totiž nejsou jediný typ z těchto takzvaných nadoblačných blesků. Objevuje se celá řada, v podstatě zoologická zahrada těchto jevů a stále se pořádně neví, jak to vzniká. Konkrétně některé typy jsou vysloveně velkou záhadou. Ovšem, když se ještě vrátím zpátky, tak
Když jsem si uvědomil, že teda jsou to hrudi skřítkové, ale zároveň jsem si uvědomil, že jsou velice maličcí, a teď jsem tedy vám řekl, že jsou to ve skutečnosti obrovské úkazy, tak mi došlo, že v tomto případě museli být nesmírně daleko. A opravdu jsem potom přešel k internetu, začal jsem hledat, kde přesně ty bousky ležely, a zjistil jsem, že tito skřítci byli zachyceni ve vzdálenosti přes 560 kilometrů ode mě. Přes 560 kilometrů. To je vzdálenost, na kterou vlastně do té doby vůbec se nikomu nepodařilo zachytit toho rudého skřítka, protože on leží vysloveně na obzoru, a v průběhu takové bousky, pokud ten skřítek teda nějaký se objeví, tak pochopitelně nad tím obzorem musí být už nějaké to světelné znečištění, ale díky těm fantastickým podmínkám tam se podařilo zachytit i takto velice slabé vzdálené skřítky. Samozřejmě dneska už ty rekordy byly dávno překonány, ale tehdy mě to vysloveně nadchlo, že se mi podařilo zachytit vůbec ty nejvzdálenější při pozemském pozorování, já jsem tomu nevěřil. No a když jsem potom, to bylo v průběhu toho lednového výletu na observatoř La Silla, tak když jsem potom přecestoval ještě na tu observatoř Paranal, já jsem měl vlastně jenom tyto dvě návštěvy, tak ta bousková aktivita v tom jejich lednu, tady v jejich létě, pokračovala v podstatě každý den. A záhy, krátce po příjezdu na Paranal, když se setmělo, tak jsem zase začal fotit jiné věci, vlastně něco z toho jste tady už dneska viděli, a opět teda jsem viděl, jak co si problikával. Říkám, no jo, tak skřítci, tak jdeme na to. A začal jsem fotit a už jsem věděl, jak na ně. Už jsem prostě věděl, že jsou daleko, je třeba použít jiný objektiv. A opravdu se mi podařilo toho skřítka zachytit ve značně krásnější kvalitě. S tím, že tenhle výboj byl tuším někde nad Bolívií. Opět jde o záběr skřítka, který ležel velice daleko, někde asi 450 kilometrů ode mě. A oni z toho byli nesmírně nadšení, protože já jsem během tohohle zachytil i ten jejich jeden z těch pomocných teleskopů. Během toho při té šťastné kompozici zrovna vycházelo centrum mléčné dráhy s mlhovinou Laguna, která je teda vidět i u nás. A tak toto potom publikovali i jako snímek týdne ESO. To byl taková velká pocta. Já byl nesmírně potěšen, protože jsem vůbec netušil, že vysloveně z těch observatoří toto se dá zachytit. No, ale já tady celou dobu mluvím o Chile, a když už tady o klenotech, tak samozřejmě nemůžu vám říkat, že abyste viděli to nejlepší, tak máte jít jenom do Chile. Samozřejmě mnoho věcí můžete vidět i běžně u nás, a jeden z těch ukazů, který za to rozhodně stojí, a tady máte zrovna zachycený přímo z centrály té Evropské jižní observatoře v Mnichově, tak je třeba zatmění měsíce. Takže nejen vše v Chile, tady je třeba úkaz, který byl zase zachycen z nějaké oblasti Evropské jižní observatoře, ale v Mnichově. Já tímto i tak trošku apeluji, respektive tak trošku spoileruji, že kousíček od této budovy se staví ještě jedno planetárium, sice ne tak honosné a velké jako tady v brněnské, ale budete tam mít moc příležitost uvidět spoustu těch fotografií, co jsem vám tady ukázal, tak během jejich pořadů. A co je jako největší pecka, tak to planetárium tam bude v podstatě zdarma, ten vstupné tam je zdarma až na některé pořady, a věří se, že třeba i se naváží nějaká spolupráce mezi brněnským a jejich planetáriem. Tady tohle je ukaz, který vznikal, respektive nastal 7. srpna minulý rok. Měsíc procházel jenom okrajem zemského stínu, nastalo částečné zatmění měsíce, a během něho, kdy tento měsíc vycházel nad obzor, tak zároveň se nad obzorem nacházelo i stín Země, který se promítal do zemské atmosféry, a zároveň ještě se táhly tzv. Antikrepuskulární paprsky, které vznikají nad hranami oblaků, co leží daleko pod obzorem, tam, kde zapadlo slunce. Tři věci, které směřovaly v podstatě do jednoho místa, a sice do stínu Země, čili měsíc, který v něm ležel, náš stín vysloveně v naší zemské atmosféře, a tedy antikrepuskulární paprsky. A krátce na to, jak se tak říká o zatměních, vždycky útočí ve dvou, někdy ve třech, tak krátce na to jenom o dva týdny později pak nastalo úplné zatmění slunce ve Spojených státech. A to tady zmiňuji proto, že nejbližší úplné zatmění slunce, které nastane, tak nastane 2. července 2019, a vy ho budete moci vidět v Chile, pokud tam vycestujete, a ta Evropská jižní observatoř, zatím se o tom jedná, čili doposud to není úplně jisté, ale je velká šance, že ta Evropská jižní observatoř otevře jednu z těch observatoří, konkrétně observatoř La Silla, právě pro vás, pro návštěvníky, abyste si ten ukaz, to úplné zatmění slunce, mohli vychutnat. Čili tak trošku pozvánka, že opravdu do Chile se můžete vyrazit a vychutnat si některé z těch klenotů. Ale pokud nechcete čekat nebo platit, tak úplné, respektive obecně zatmění měsíce teď nám naskytnou takovou zlatou éru, s tím, že vůbec to úplně nejbližší zatmění měsíce bude opravdu úplné.
nastane 27. července a tohleto zatmění měsíce bude zajímavé v tom, že bude nejdelším úplným zatměním měsíce v tomto století. Potrvá 1 hodinu a 43 minut, ta fáze, kdy ten měsíc bude celý v tom zemském stínu. A aby toho nebylo málo, jak říkám, 27. července, bude to z pátka na sobotu, ale stejně červenec, většina z vás má volno, tak v ten moment, aby toho nebylo málo, tak bude poblíž od měsíce i takový velice výrazný načervenalý bod. A to nebude nic jiného než planeta Mars, která v té době, v podstatě v době toho zatmění, bude nejjasnější za posledních 15 roků. Ona totiž bude takzvaná největší opozice Marsu za posledních 15 let od roku 2003. V tom roce 2003 ta planeta byla tak blízko, že se kolem toho udělalo ohromné halo. Do dneška vám třeba chodí mailem takové ty hoaxy, že bude Mars o velikosti měsíce. Tak tady si konečně budete moci přesvědčit na vlastní kůži, na vlastní oči, že nikdy nemůže být planeta Mars veliká tak jako měsíc. Obě dvě tělesa budou velice blízko sebe a obě dvě tělesa budou taková načervenalá, čili mimořádný zážitek a velice unikátní, protože dva velice vzácné jevy, v podstatě jak to může být, v podstatě v jeden moment. Takže to si určitě nenechte ujít. A během toho si rozhodně zkuste vychutnat, jak ten měsíc prochází tím stínem Země, protože já tady říkám, nastane zatmění měsíce úplné, tak co se stane? Ten měsíc projde stínem Země a normálně, protože Země není průhledná, tak normálně by měl úplně zmizet z oblohy. Ale díky tomu, že my máme zemskou atmosféru, která působí trošku jako optický hranol, co vlastně posílá zejména dlouhovlnnou část slunečního spektra, tu červenou, dovnitřka toho stínu Země, tak měsíc, když prochází tím zemským stínem a je tedy zatmělý, tak nezmizí z té oblohy, ale chytne takový krásný, nezvyklý načervenalý nádech. A jak s tím stínem prochází v průběhu toho úplného zatmění, tak postupně jeho okraj se postupně mění. Nejdříve je červená jedna část, postupně teda je více červená druhá část. A v případě toho zatmění, které uvidíte v tom 27. červenci, tak to bude velice vzácné, protože bude procházet přímo středem zemského stínu a během maxima toho zatmění bude velice tmavý, přímo do prostředka se bude promítat ta centrální část, nejtmavší část toho zemského stínu. A kdybyste ho nestihli, tak hned další zatmění měsíce, které bude zase vidět z Česka, tak bude příští rok 21. ledna, bude vidět v časných ranních hodinách a opět bude takhle krásně barevné. No a třetí, jak říkám, jsme ve zlaté éře, tak nastane ještě o půl roku později 16. července 2019 a to už bude jenom částečné, ale i tak velice výrazné. Velká část toho měsíce zase zmizí nebo skryje se v těch barvách toho zemského stínu. Čili máte teď vysloveně před sebou zlatou éru na to si tenhle ten přenádherný ukaz vychutnat. A co si během něho ještě můžete vychutnat, pokud vycestujete dál od měst, tak to vám opět ukážu prostřednictvím našeho posledního celooblohového záběru, který pochází už ne z Chile, ale z Namibie. Tam totiž nastalo poslední úplné zatmění měsíce, které jsme mohli pozorovat i v Česku. To je přímo tady. Tady je měsíc, skrytý tady v tom zemském stínu, je červený. A co je na tom úžasné, když totiž měsíc zmizí v tom stínu Země, on tedy nezmizí, jenom zůstane takový velice slabý červený na té obloze, tak najednou během úplňku, kdy normálně nejsou vidět hvězdy pořádně, tak se přenádherně rozkryje celá ta obloha. V průběhu toho červencového se ukáže i část Mléčné dráhy a v průběhu toho dalšího, toho lednového, zase budou vidět oblasti kolem souhvězdí Oriona. Tady to bylo v září roku 2015 a vidíte, že vlastně ten měsíc, protože leží přesně na opačné straně než slunce, a tedy ve stínu Země, tak zároveň leží v tom zodiakálním protisvitu, což je taky záležitost, která je umožněna až v momentě, kdy máte opravdu tmavé nebe. Takže takováhle realita vás může čekat, pokud se vydáte trošku dál za města, v případě například Beskyd už se takováhle realita může nabídnout, s tím, že ta Mléčná dráha během toho červencového zatmění se vám ukáže zejména v té druhé polovině toho ukazu, kdy už teda to bude tak jako končit a to centrum té Mléčné dráhy už bude v podstatě vysoko nad hlavou. Takže to si určitě nenechte ujít. No, přejdeme zpátky. Vzhledem k tomu, že zatmění měsíce nás teprve čeká, tak já předpokládám, že už se máte na co těšit a proto, jak se říká, v nejlepším je potřeba skončit a tímto vám děkuji za pozornost.
Tak to je dobrá otázka. Evropská jižní observatoř, jak jsem říkal, je nadnárodní organizace. V tuhle chvíli tuším, že sdružuje 26 států, teď možná bych kecal, ale Česko je jedním z těch členských států. To se vlastně zapsalo do toho registru v roce 2007, se podepsala smlouva a mezi další státy právě vlastně patří Spojené státy, Německo, ale i Chile. A Chile má pochopitelně jisté výhody, protože na jejím území tady se nachází ty observatoře. Čili oni mají například ty výhody, že mohou, nebo více se nabízí pracovní příležitosti těm Čilanům, zejména teda v Chile, ale i třeba v tom Německu, než těch dalších členských států. Já mám teda tu velkou výhodu, že se mi podařilo stát se tím fotografem Evropské jižní observatoře, čili mám možnost se tam ocitat právě v těch nočních podmínkách a jinak tam člověk může třeba jenom ve dne na nějakou exkurzi, ale v zásadě dost často tam potkávám právě Čilany a nebo Evropany typu Španělé, Němci, Francouzi a tak dále. No, nejlepší je se rovnou podívat na webové stránky Evropské jižní observatoře, které jsou www.eso.org, ESO jako European Southern Observatory, a tam najdete v podstatě veškeré informace. Najdete tam tedy informace o těch členských státech, najdete tam informace o aktivitách, opravdu dennodenně vycházejí tiskové zprávy o nejnovějších objevech a tak dále. A najdete tam ale pochopitelně drtivou většinu těchto fotek, co jste teď viděli, v plné kvalitě, můžete si je třeba i vytisknout, je to zdarma, protože veškerá tato činnost, kterou my děláme, je samozřejmě pro širokou veřejnost. Normálně, když snímala. Ono totiž ten typ... Ještě jednou? Ne. Tam je víceméně spíš nás rušila ta observatoř, protože oni tam měli nějaké takové diody, které velice prudce blikaly a ono to dost narušovalo ty kompozice a nebylo to tak hezké, ale v tom oboru spektra tam v podstatě vůbec nemáte jak rušit a navíc oni stejně, ty antény jsou dost velké a snímají to, co je nad vámi a vy se tam procházíte těsně pod tím. Čili tyhle ty antény rozhodně žádným způsobem během činnosti nerušíte, ale existují velice přísná pravidla na těch dalších dvou observatořích, tady na Paranalu a La Silla, kde vy musíte dodržovat zejména tedy bezpečné, respektive správné osvětlení. Když třeba jezdíte autem, tak nesmíte používat ani potkávačky. Musíte používat jenom ten nejslabší typ, takové ty podsvěcovačky, s tím, že jezdíte tak, že si navyknete na tmu, díváte se před sebe a trošičku vám teda svítí ty podsvěcovačky. Je tam rychlost asi... povolená rychlost asi 15 km za hodinu, ono tam zase není moc velká vzdálenost a pochopitelně i třeba světlo, které můžete použít, tak není vhodné používat bílé světlo v čelovce, nejlépe červené světlo, protože astronomové sice jim vysloveně nesvítíte do dalekohledů, ale jsou tam třeba v nějaké takovém velíně a občas potřebují vyjít ven, nějakému konkrétnímu dalekohledu, tam ten dalekohled zkontrolovat a potřebují si navyknout tedy na tu tmu a když na ně posvítíte bílým světlem, tak neuvidí nic, takže potřebují co nejméně těch rušivých jevů. No a na observatoři Paranal, tak tam je to snadné, protože ty dalekohledy jsou ohromné, ty kopule jsou obrovské, takže nějaký malý prťavý človíček, co tam fotí s foťákem, který mu bliká trošičku červená dioda, tak to už vůbec nevadí. Takže vlastně krize v tomhle může nastat maximálně na té observatoři La Silla. Tak tamhle byl dotaz. Prosím vás, a čím to fotíte? No, tak já to fotím konkrétně na plnoformátový foťák Canon 6D, s tím, že většina těch fotografií, co jste viděli, tak jsou panoramatické snímky, které vznikly při používání objektivu 24 mm se světelností 1,4. Trošičku jsem to jako přiclonil, ale to nejdůležitější je, že jsem nastavil velice vysoké ISO, velice vysokou citlivost, 10 000. A při tomhle tom, co jsem teď říkal, tak stačí 15-sekundové expozice na to, aby se už zachytili právě ty detaily. Takže já jsem vlastně vždycky zachytil, respektive udělal jsem to tak, že jsem namířil na výšku, na konkrétní místo a podle toho, co jsem fotil, jak velké panoráma, tak buď to jsem to udělal jako housenku, tedy šel jsem po obzoru, jeden snímek, druhý, třetí, čtvrtý, pak jsem zvedl foťák, pokračoval jsem více k nadhlavníku,
A pokud ty obrázky, co jste viděli, tady vlastně ty celooblohové, tak tam v podstatě v Kroznicích. Prostě přejel jsem celou Kroznici, tam je nějakých 15 obrázků po 15 sekundách, čili je jasné, že na konci té šroubovice trošičku se to nemusí setkat, protože ty hvězdy trošičku jaksi se pohnuly, ale dá se to doladit právě v nějakých těch grafických editorech. A to, co je nad tím, ta Mléčná dráha, tak to už se skládá velice snadno. Drtivá většina těch obrázků, nebo vlastně všechny ty obrázky, co jste viděli, ty celooblohové, tak ty vznikaly tak v řádově ze 40 až 50 snímků při těchto podmínkách a plná kvalita toho obrázku není třeba 4K, 4000x, 4000, ale pohybuje se mezi třeba 12 až 16 tisíci kilopixely, čili pokud byste to pak chtěli promítat ještě při lepších kvalitách, vidíte tam opravdu ještě větší detaily. Dokonce, kdybychom měli možnost tady to promítat ještě ve větším rozlišení, což se dozvíte možná tady od kolegy, že nebude zas tak dlouho hudba budoucnosti, tak byste si normálně tady na tu přednášku mohli vzít malý dalekohled a dívat se do toho, co jsme vám tady promítali a viděli byste ještě víc. Prostě tam se toho zachytí opravdu neuvěřitelně moc. Takže tyhle ty obrázky jsou opravdu velká výzva. To nám slíbili, ale nedodali. Tak, tady ještě dotaz? Jaký objektiv? V tom mém případě to bylo, už jsem to slyšel. V tom mém případě to bylo, jak jsem říkal, 24 mm. A já jsem si oblíbil značku Samyang. Ale tahle ta značka, to je korejská značka, ona teda má ještě více jmen, myslím, že i Rokinon v jednom případě, tak když začínala s těmi objektivy, tak ty objektivy byly velice dobré, kvalitní. Prostě bylo vidět, že to dělají vysloveně na koleně, no ale pak jen se jim zvedlo sebevědomí a začali to dělat prostě normálně sériově a došlo k tomu, co člověk jako fotograf jaksi nechce zažít a sice prostě každý třetí kus najednou už není výborný a už ho musí člověk reklamovat, takže ty Samyangy už pomaličku nepoužívám, i když mě to moc mrzí, protože ta optická kvalita těch prvních kusů byla opravdu skvělá. Takže pevnej byl. Pevnej, no určitě. Já čím méně optických členů, tak tím lépe. Když tam máte ty zoomové objektivy, tak tam těch členů je více a tím hůře potom vlastně ten snímek vzniká, nebo jsou tam nějaké optické neduhy. Máme ještě 20 minut. Dobře. Nebudu zdržovat. Petře, vím, že jsi toho hodně viděl, všude jsi byl dvakrát. Něco jsem i třeba neviděl. No, kam bys chtěl ještě zajet, abys to měl spojený s noční oblohou s fotografováním? Na takových míst je celá řada samozřejmě, ale pro mě osobně stále největší výzvou je projet, co se dá nejvíc, Jižní Pacifik. Já jsem tam byl dvakrát, ale na konkrétních ostrovech, ale těch ostrovů je tam značně více a já jsem prostě ten nadšenec, co vysloveně nemusí do těch pouští, i když je to lepší třeba kvůli té fotografii, ale spíše do těch míst, která jsou jaksi obklopená tím oceánem, člověk se cítí, že je opravdu v tom ráji a zároveň teda jsou to místa, která jsou daleko od toho světelného znečištění. Já jsem byl vlastně v těch dvou případech vždycky na takzvaných Cookových ostrovech a tyhle Cookové ostrovy, to je takové souostroví 15 ostrovů, největší ostrov, ten má asi 30 km po obvodu, jinak jsou to většinou menší ostrovky a nejbližší světelné znečištění je Auckland na Novém Zélandě, který leží asi 3000 km daleko. Jinými slovy, tam vysloveně prostě vidíte oblohu, jen tak nikde jinde takovou neuvidíte a navíc teda se zase na té jižní zemské polokouli, čili všechny ty klenoty, co jsem tady vysvětloval, že jsou tam vidět díky tomu, že jste pod tím rovníkem, tak tam se taky krásně ukáží.